Tak já vás vítám u videa a soukají hodiny 30 na prvšie, tak myslím, že tady se staví Mája. A tady máme strojovaný a kolokače. Tak už se nám Mája hodová. Pomalinku začíná se vega. Tak háč se už připravuje. Tradiční stavění Máje vás vítá sbor dobrovolných hasičů 2 Bystřice nad Pernštejnem. Na počest památky pana Josefa Čecha děkujeme panu Františkovi Proseckému za záchranu a dnešní přistavění tohoto jeřábu, tamhle, kterým pan Čech léta stavěl hodovou Máj. Dále děkuji panu inženýru Karlu Pačískovi, že nám je od začátku obrovskou podporou a že i díky němu tady dnes můžeme být. Děkujeme a přejeme všem krásné užití hodů. Tak jo, posuňte se ještě všichni kousek dál. Proč oni tady měli vytáhnout? To je jediná šance.
Tak já líbe. On je hlavně šikovnej, takže jsme měli třeba před vysvět, no, neviděl, že on byl postavený v panáky, protože říkal, co má dělat, to nebude přeskočit. Kolokoče a stránky z Jakobého, ne?